Ahojte lidi, dneska vám ukážu teď ty gifty. Jsem rychlá, že nemám teď čas, takže půjdete nějakého vašeho kamaráda a dáte Google, nadáte toho. Promiňte. Dáte. Počkej. Tohle a tohle. www.google.ca kliknete křížek, vám se obla jakože to. Vám to bude načítat se. A mám PS5, už to bude docela rychlý, to víte. Co to je? No, prostě jak budete na Google, tak napište Epic Store a pak... Počkejte. Co to je? Mora. Tak kdo byl v kasíně Mora? Co to je? Tak promiňte hoši, ale jak budete na Google, tak vám to načítá Google a tam bude Google Vojtv. No a napište si tam Epic Games. A ono, pak jak kliknete na to, tak ono vám půjdete jednou dolů a ono pak vám se to načte a dáte tohle a kodáč, tam bude teď to login a kodáč tam bude in is. Tady to bude in is. Jak budete na Epic Game a tam se budete přihlašovat password, e-mail, všechno tady to a to já nebudu říkat, to je moje tajemství a brzy na viděnou a like, odběr a zvoneček. A ves!